Ahoj, v tomto videu bych se s váma chtěl podělit o nový tip, který jsem našel, jak můžete zlepšit a vytunit své domácí nahrávání. Takže pokud už nějakou dobu provozujete nějaké své domácí nahrávání, vidíte, že já jsem v tom s váma také, nebo chcete začít s domácím nahráváním, tak by vás tohle video mohlo zajímat. Na tenhle tip jsem v podstatě přišel náhodou, jak mě na pěňácký e-mail chodí dotazy a objednávky, tak občas, když má někdo v popisu nějaký brand nebo nějaký odkaz na svůj web, tak se občas rád na to podívám. A jednoho krásného dne mi přišel dotaz na akustickou pěnu od Tomáše Nikla, který provozuje Otoman Studio, tak jsem klikl a našel jsem tam úžasnou věc. A tou věcí je e-book. Je to e-book, který se jmenuje Strategie domácího nahrávacího studia. Ten e-book si tam můžete zdarma stáhnout a i já, který si nahrávám doma snad od 16 let, tak jsem tam našel skvělé tipy a triky, jak prostě vybírat techniku, vůbec jak přemýšlet u toho nahrávání. A myslím si, že rozhodně pro ty z vás, kteří začínáte s domácím nahráváním, tak jsou tam skvělé poklady, skvělé info. Kdyby bylo na mě, kdybych já napsal nějaký takový e-book s takovou hodnotou informační, tak bych ho určitě nevypustil do světa zdarma, dal bych ho třeba za 200-300, protože tu hodnotu to má, ušetří to hodně času a peněz při bádání na internetu v balastu informací. A chtěl bych říct, že tohle to není placená reklama, já z toho nic nemám, dělám to na vlastní iniciativu, protože ten e-book jsem si přečetl dneska u kafe celý a strašně se mi zalíbil, jak je provedený a jaké jsou v tom informace. Nejedná se o nějaký strohý 10-stránkový e-book, psaný odrážkovou formou jenom, aby někdo získal váš e-mail do kontaktního formuláře, ale cítím z toho, že to je opravdu psáno srdcem a letitými zkušenosti s cílem opravdu pomoci tomu uživateli na druhé straně drátu, aby si zařídil své vlastní nahrávací studio. Takže tenhle ten e-book vám chci doporučit. A chtěl bych poděkovat Tomášovi Niklovi za to, že dělá tak úžasné věci. A myslím si, že je fajn sdílet tady tyhle ty krásné e-booky a to know-how. Takže Tomáš Nikl, Strategie domácího nahrávacího studia od Otoman. Můžete si u něho i nahrát písničku, když budete chtít. On provozuje i nahrávací studio své vlastní. A tohle jsem vám tady chtěl ukázat. Na těch stránkách si to můžete zdarma stáhnout a můžete se dozvědět něco nového. Takže tolik v tomhle videu a zatím se mějte a čau.